Čahoj, já vás vítám u dalšího herního videa, dneska tady mám pro vás na ukázku Half-Life Alyx, ale bez virtuální reality. Protože pokud jistě víte, Half-Life Alyx je hra, která je určená pro VR-ko, protože z něho těží vlastně úplně všechno a funguje na něm krásně. Já sám jsem to hrál hned, jak ta hra vyšla na VR a byl to nejlepší zážitek, co jsem kdy v virtuální realitě měl. Ale fanoušci se postarali o to, aby Half-Life Alyx běžela i bez VR-ka, takže existuje mod, který je zdarma, má asi 70 MB, nainstalujete ho a můžete hrát Half-Life Alyx bez VR. Zatím to vypadá takhle, jak teď můžete vidět. Jediná věc, která tak jako ruší tu hru, jak to funguje, je hlavně ta lítací zbraň. Ale co jsem koukal na jejich moddb, nebo moddb page, tak tohle je věc, na které teď zpracujou a už mají implementovaný nějaký basic animace rukavic, který teď můžete vidět, nebo rukou. A vypadá to super, takže jsem zvědavej, co do budoucna s tímhle chtějí udělat. Tak rovnou tady zkusíme, jak fungují ty puzzle v tom VR-ku, protože tohle, nebo bez VR-ka, protože tohle taky upravili. A my vlastně jednoduše můžeme takhle fungovat. Tak a otevřeli jsme dveře, takže tohle funguje i bez VR. To stejný i ty životy. Tak. Máme doplněno, takže já vám jenom takhle chci ukázat, jak to bez toho VR-ka vlastně funguje a jako dá se to, jo, můžu na mé brát věci, házet s nima a nemám VR headset, hraju to bez VR-ka, můžete vědět, že to má i ty životy, i kolik mám nábojů a všechno a vlastně všechno tady funguje, můžu si i přitáhnout ty věci, i ta fyzika v nich funguje, můžu jakhle jednoduše zahodit a samozřejmě třeba rozstřelit zámek. A tady by měly být nějaký ty barnekři, takže já rovnou zkusím dělat klasiku, tady si vemu resin, taky, a všechno funguje normálně úplně na pohodu, jako kdybych měl VR-ko a funguje to fakt dobře, jsem až jako překvapený. Jediný, co tady je taková škoda, je, že vlastně není tady escape, escape nic nedělá a když chcete do hlavního menu, tak musíte zmačknout M-ko, což je věc, kterou můžete omylem zmačknout, i když normálně hrajete. A je, to jsem nechtěl. A může se vám stát, že prostě omylem půjdete do hlavního menu a máte smůlu, protože escape nefunguje, ale no, funguje F5, takže já můžu F5-kou uložit a myslím si, že F6-kou můžu rovnou načíst ten save. Vyplivnul to? Nebo to sežral? On to sežral. No tak dost. Já chci svoje náboje. Děkuju. A resin chci. Tak, uděláme si tady cestu. Animace přebíjení nějaká dokonce je. Ale je super, že... Jako hele, určitě, pokud si chcete zahrát Half-Life Alyx, tak doporučuji první váš průchod té hry si zahrát ve VR-ku, protože ta hra na to byla určená a ve VR-ku to prostě vypadá skvěle. Jo, hraje se to úžasně, je to super. Pokud už jste to hráli ve VR, tak proč si to nezahrát bez VR? Já jsem to hrál z VR, dohrál jsem to a teďkon, že si můžu zahrát jakoby non-VR verzi, tak mám z toho radost, protože si všímám třeba víc detailů. Ta hra je fakt graficky absolutně někde jinde, je to krásný, funguje to hezký, jede mi to na 120 fps, na ultra detaily, na 4K, protože to je i superově optimalizovaný a chci vám jenom tady ukázat, jak prostě na tom VR-ku nebo bez VR-ka to funguje. A jsem překvapený, těším se, až implementuju teda ty animace těch rukou, protože to je věc, která trošičku jako chtělo by tu, aby tu byla, ale jinak jako funguje, jo, to jsem nechtěl, já chci ty, to amo chci. Ale jako funguje to dobře, nové funguje skrčování, všechno, jediný, co ještě nevím, ale to asi časem je baterka, která jako nevím, jestli funguje. Ale výváři tohoto modu říkali, že normálně dohrát s tím hru jde, takže můžete dohrát kompletně celou hru. A teď teda uvidíme, jak funguje ten control panel, protože já, jestli se nepletu, tak tohle je taky takovej malej puzzle. Tak nevím přesně, jak tohle bude fungovat, ale uvidíme, no. Já tady vytáhnu teda jenom tuhle jednu a potřebuji do toho vložit tuhle věc, která je, se nepletu, já myslel, že byla tady vzadu. Ne, tak počkej, tak ona je někde u toho asi. Jo, tady. No, jak funguje tohle? Jo, ono mi to rovnou dá, ok. Takže to ten puzzle jakoby vyřeší za mě, což jako understandable, ale ne, nevyřeší, nevyřeší. Jo, takhle je s tím hejbou, jo, tak to je v pohodě, tak to je dobrý. Tak to funguje, musím, no mé, jako pohybem, tak, hotovo. Splněno, máme otevřený dveře a musím říct, že i bez toho VR-ka to tady je docela v pohodě. Krásný. Jo, ta hra graficky je skvělá i bez toho VR. Já jsem si prošel teda ten úvod, dokonce tam můžete kreslit tou tuškou všechno. Tady nějaký
amo. A hlavně člověk si všimne prostě víc detailů takhle. Jak na to může v klidu koukat v obrazovce. A fakt je to krásný graficky. No a máme loading do jiného levelu, takže normálně je všechno funkční. Ale já jsem překvapený. Já jsem čekal, že ten, jako vím, že ten mod existuje už fakt dlouhou dobu, ale čekal jsem, že to bude docela fail, že to nebude prostě dobrý. Ale jsem teda překvapený, že to fakt je dobrý. Hele, já to tady zkusím rozstřelit. A ty věci, jak mám ty gravitační rukavice, tak já si jakoby můžu přitahovat i na dálku. Jo, normálně, kdybych hejbal rukama IRL, tak si to můžu takhle přitáhnout na dálku. A teď jsme v další části, kde už máme nějaký zombíky, takže to tady zkusíme, vemu si tady resin na upgrady a rozstřelím typečka, tak. No a funguje to fakt hezky, hlavně graficky je to fakt skvělý, já se těším na víc Source 2 her, protože tohle je prostě masakr. Zajímala by mě teda ta baterka, no to je věc, kterou bych chtěl fakt vidět, jak funguje. Protože zatím si to nedokážu představit, já nevím, jestli ta baterka je až potom upgrade, nebo jak to přesně, já si to moc nepamatuju. Lezení po žebříku taky funguje, zmačknu Ečko, automaticky to vyleze, tady můžu takhle jednoduše hodit přímo tu bombu tomu barneklovi, máme vyřešeno, takže tohle je prostě standardní Half-Life. Vyplivne nám nějaký hnus, to byla moje chyba, já to tady proběhnu, já s nima nebudu fightit, zde teďkonc to mám jenom na úkor toho dema, možná tohle mu dám. Ale nebudu střílet už, opatrně. Nechci zase umřít. Tak. Jo, a tady máme resin. Bum, nemusí. A jdeme dál. A už tady máme zombíky. Tak tohle prostě jednoduše Ečkem jenom potvrdím a ono to samo hned jakoby zmizí. Mrtvej. Fakt by mě zajímala ta baterka. Jo, taky zmačknu jenom Ečko. A mé se ty dveře otevřou. Můžu takhle na dálku odpálit. Všechny zombíky. Já se tady podívám, já si myslím, že tady dostanu tu baterku. To zkusím, schválně. Zajímá ta baterka. A upgradujeme si pistol. Tak. Reflex sight asi. Tak. Not enough resin for update. Aha, já nemám. A jo, tak nic, já mám 4. Máš výbuch. Máš jednu hlavu. Druhou hlavu. Kde to úplně se krásně zoomuje. Hrozně příjemný. No, a je vyřešeno. Hotovo. Hotovson. Tady je další ještě. Vyřešeno. Další. Vyřešeno. Jsem úplně John Wick mezi zombíkama. Já teď přesně nevím teda... Kam mám jít? Podevřel... Jo. Podařilo se mi to odevřít. OK. Pokračujem dál. Další zombík vyřešený. Děkuju. Jsem? Takže dejte mi vědět, jestli tenhle ten mod si zkusíte po tomhle videu, jestli jste to třeba s ním hráli, dohráli, cokoliv, nebo jestli jste Alyx hráli ve VR a teď si to chcete zkusit bez VR, tak je tady ta možnost teďkonc. No, asi předpokládám, že mám mít zase to. Dva jsem celou lek. A to už jsem to hrál? Já jsem celou strašně lek. Kde? Tak, čejko. To. Tady vidím resin, kde? Tady. Mám jich 7. A open valve teda nemusím, nebo musím? Já vím, že se otvírala ta valve. Jak to funguje tady? Zmačknu podle mě jenom Ečko a ona se otevře. S, jenom zmačknu Ečko. A je to. Ale... Já vím, že to budu opakovat asi po 6. Ale fakt mě zajímá baterka, protože ono tady je hodně levelů, které jsou právě jako ve tmě. Co děláš? Vidíme, co tady na nás dál čeká, ještě jako to projdeme. Je to graficky teda fakt skvělý. Jo, ale tady je Vortiguant. Tady se blížíme k Vortiguantovi kamarádovi a tady máme vlastně vysvětlený celý lore Half-Life vlastně, ty jedničky. Tamhle to je Gordon Freeman, tohle. Yes, je to tak Black Mesa. Tady je vidět, jak jsme zabili to mimino lítací na konci, který vlastně ovládalo všechny ty Vortiguanty. A tady jsou nakreslený ty příčery, tohle bylo v Black Mesa, že jo, ten velký boss a tak dále. A my tady musíme vyřešit takový malej puzzlík, který už si teda teďkonc moc nepamatuju, jak to přesně probíhalo. A kde ten puzzle byl, já mám pocit, že to bylo tímhle a já si to vůbec nepamatuju, teda, přímě. Jestli to bylo tohle, yes. Na poprvý, pohoda, furt si pamatuju, jak to funguje. Tak zkusíme dojít jenom takhle sem k tomu Vortiguantovi, jak to vypadá. Kde je pan Vortiguant? Tady je. Tak pojď, kámo. Tak zazvoníme. A Vortiguant jde k nám. Šau. To je strašně hezký graficky. Jako je to super.
Jo, já můžu brát i toho. Já mu vzal jenom srdce. Máš jablíčko. Já jsem překvapený, kolik mám FPSek na to, že to mám na ultra. Mám stabilně 120, jako víc nemám. Nevím, jestli to je loklý, ale mám max 120. Ale jako úplně stabilní, takže předpokládám, že by to šlo víc. Mně přijde, že s tímhle modem by bylo asi jednodušší i tu hru projít s tím trpaslíkem kvůli achievementům. Bych možná už zkusit udělat. Tady jsem to ještě neměl projít, ale tady to jde. Bez toho VR. Tak, můžeme jít dál. Krása. Jo, jako občas se musím někde skrčit, že jsem třeba vyšší než normálně bych prošel. Ale v tom VRku se musíte skrčit i rl, že? Jakoby v reálu prostě musíte jít níž, abyste se tam vůbec dostali. Hele, co si o tom myslíte, o tomhle modu? Jak se vám to líbí? Jak to vypadá pro vás? Stačí mít jenom koupený Half-Life na, nebo Half-Life Alyx na Steamu? Ten mod má i vlastní launcher, kde jenom zadáte, kde máte hru nainstalovanou a ono se to samo nainstaluje, stáhne vám to nejnovější verzi a všechno. Je to super, je to fakt hrozně jednoduchý. Jak si otevřu inventář? To by mě docela zajímalo. Protože já jsem si tu věc dal do inventáře. A teďkonc, jaký tam vložím? Háčkem, co to je? Jo, držím dech? Aha. Já zase nechci zmačknout M-ko. A, X-kem. Dobře. Je. Yeah. Já jsem lítal. Takže V-čkem je noclip. OK. A X-kem, jo, vyhazuju věci z inventáře. OK, tak to je v pohodě. Ten nemá baterku. Ne, má brokovnici, ne baterku. No ale já si myslím, že jsem vám takhle ukázal Half-Life Alyx bez VR. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, jak se vám to líbí, jestli to sami vyzkoušíte, jestli už jste to zkoušeli a cokoliv. A tohle je za mě všechno. Díky za vaši podporu, díky za lajky, díky, že odebíráte. Čekni G2, když si koupíš velmi levný věci za velmi peníze a my se uvidíme příště. Zatím čigo.